Tak a teď si ukážeme minulý čas sloves to be, to have a to do. Tato 3 slovesa jsou v angličtině nejdůležitější a jsou nepravidelná. Proto se jejich minulý čas tvoří jinak a musíš se minulé tvary naučit nazpaměť. Nejprve si probereme sloveso to be. Podívej se na jednotné číslo. I was. Byl jsem. You were. Byl jsi. He was. On byl. V množném čísle jsou všechny tvary stejné. We were. Byli jsme. You were. Byli jste. They were. Oni byli. Jestli jsem to pochytil správně, tak v první a třetí osobě jednotného čísla má tvar was a v ostatních osobách tvar were. Přesně tak. Pojďme si to procvičit. Přelož. Byl jsem v kině. I was in the cinema. Byli mladí. They were young. To byl pěkný pokoj. It was a nice room. Byl jsi nemocný. You were ill. A nyní k minulému času slovesa to have. Je velmi jednoduchý, protože má ve všech osobách jeden tvar. Had. Vyčasujeme si ho. I had a bag. Měla jsem tašku. You had a bag. Měl si tašku. He had a bag. On měl tašku. A v množném čísle we had a bag. Měli jsme tašku. You had a bag. Měli jste tašku? They had a bag. Oni měli tašku. A teď si to zkusíme ve větách. Měl jsem knihu. I had got a book. To přece není dobře. Koukám, že čím je to jednodušší, tím menší dáváš pozor. V minulém čase se slovo got nepoužívá. Tvar pro minulý čas je pouze had. Tak tedy znovu. Měl jsem knihu. I had a book. Teď je to správně. Měla hezké vlasy. She had nice hair. Měli jsme hodně peněz. We had much money. Pavel měl přítele. Paul had a friend. A poslední z trojice je sloveso to do. Minulý čas tohoto dalšího nepravidelného slovesa je did. Opět je pro všechny osoby stejný. I did my homework. Dělal jsem domácí úkol. You did homework. Udělal si domácí úkol. He did homework. On udělal domácí úkol. A množné číslo? We did homework. My udělali úkol. You did homework. Vy jste udělali úkol. They did homework. Oni udělali úkol. Pojďme si toto sloveso opět procvičit na dalších příkladech. Udělali jsme to lépe. We did it better. Udělala ten obchod. She did the business. A teď tě vyzkouším ze všeho najednou. Bolela mě hlava.
I had a headache. Byli v autobuse. They were in the bus. Byl si hladový. You was hungry. Pozor, chyba. Ve druhé osobě je jiný tvar. Vzpomeň si, tvar was je jen v první a třetí osobě jednotného čísla. Já zapomněl. Takže ještě jednou, byl si hladový. You were hungry. Vyjmenuj ty nejdůležitější věci, které jsi se naučil o minulém čase sloves to be, have a do. Za prvé, sloveso to be má v minulém čase dva tvary, was a were. Za druhé, sloveso to have má v minulém čase pouze jeden tvar, had. Používá se zásadně bez got. A za třetí, sloveso to do má v minulém čase také pouze jeden tvar, did.